bylo tentokrát 6 týmů. Na 6. místě se umístila Sparta. Hodiny dostaneš ty. Na 5. místě se tentokrát umístila Slavia. Na 4. místě Žáby Petrovice. Zařadíme se zase. Nedostal se, jak se to pojízdí, když si to nedostal. Zařadíme se. A v tom vítězů tentokrát dopadne jinak než obvykle. Na 3. místě Petra Kobylky. Na 2. místě Říčany Vlci. Petra. A vítězem tohoto turnaje, jako i celé zimní lidi v úvodovkách, dostávají Hervědi Křičan. Tak, některými z vás doufám, že v hojném počtu se setkáme příští neděli na velikonočním turnaji. Informace pro trenéry ještě nevíme, jestli budeme hrát na středníky nebo na útok. Ale babičky jsou tady. Ale tam to čas mám a to bude možná komplikace. Měli bychom hrát odpoledne. Rozrašě. Buď u nás bandičky nebo údělka v Údělci. Vyhráli proti Sparty do Konhaesa. Určitě odpoledne. My máme, ale na Velikonoce a nezúčastní se turnaje, tak s těma všema se určitě setkáme 14. dubna na Tatře, na Smíchově, bude nás strašně moc, přijedou určitě i babice, na určitě se tady mohli dorazit a hezký babi. Pěkně jsme si zahráli a zatrénovali hlavně tuhle zimní ligu, tu zimní sezónu. A teď jdeme do jarní sezóny, kde už budeme pěkně